Parque. No porque. Tady opere, vole, mi vylít neholub, ty p***o, přilepí se mi na monitor, co budu pak dělat? To necháš. Dopadnu jako opat, ty p***o. Málo kouře. Ale jo, ale jo. Ty jsi pořádný kotel? Jsi normální retard, vole. Já teď přišel, proč jsi ostříhal vlasy? Jakoby proč, no, já nevím. No. Nazdar, kámo, ty jsi mě zeptali v chatu, proč jsem si ostříhal vlasy, tak já jenom odpovím, jo, nějak kreativně. Ostříhal jsem si vlasy z toho důvodu, že mi rostly až do zadku. Ano, je to tak, ano. Ano, ano, správně. Ano, správně. Ano, správně, je to tak, jo. Kámo, já ti ukážu takovou fintu, co jsem se naučil. Jak kouřit dýmku, když hraješ hru. Takhle si sedneš na bobek, dáš si šlaufek mezi... Ty vole, já to nedám. Já musím říct, no mě to skýpe piníka. Tak. To nejde, vole. Čet, nesmějte se, mě to normálně skýpe pindoura. Au! Nesmějí se! Já jsem šel odníst balíky na zásilkovnu, abych rozposlal prostě Pepesce by měl přijít ten a ty holčině, která vyhrála ten nůž, tak by měl přijít nůž. Tak jsem šel na zásilkovnu a nějaký dva kluci se prý se mnou chtěli jít vyfotit, tak šli za mnou, tam jako stáli, čekali na mě před tím, jak se tomu nadává. To je jedno, prostě před tou zásilkovnou, já jsem jim tam dal balíky a odešel jsem a odcházel jsem a pospíchal jsem a něco jsem říkal ještě Hydrovi do telefonu. Oni přišli celou dobu za mnou, já jsem zalez do auta a v tu chvíli oni prý jenom prošli. Prostě nazdár, víš co, nazdár, vole, a šli. Přítelkyně mi pak říká, oni tě potkali, když jsi šel proti ním a potom šli na tebe čekat a ty jsi normálně utek. A já vůbec co, já jsem vůbec nevěděl, ne? Že jsem jim takhle zdrhnul, já říkám, ježíš, to kdybych věděl, tak za nima klidně jdu, ne? Ale prostě úplně mě to fakt zamrzelo, že jsem že jsem jim prostě utek, ty vole. Že jsem byl v ráje celou dobu. Jdi po něm. Jdi po něm, fakt jdi po něm. Kače? Ty jsi sraketlík. Ale jak já jenom, jdi po něm. A jel jsem přímo tam, odkud si jel, víš, aby tam nemohl jet, vole. Já jsem to dal nabíjet. To se nestalo, kámo! Já jsem to dal nabíjet a ono je to zalepený. Přestaň se smát. To není vtipný. Děkuju, že jsem si nabil sluchátka. Já chci jít zítra běhat, ne, že si dám tady sluchátka. A říkám, já je musím otestovat, tak je musím dát nabít. Ano! Ano! Ty debile, to bys musel ale z toho odlepit tu izolačku, ne? Kámo, teď jsem si prdnul a docela to smrdí. Nejsou zvyklí na to mít vypálenou držku. Ochu dneska, ty p***. Kámo, Karel dělal, vole, kuře na paprice. Dělal kuře na paprice a já říkám, že bych to chtěl trošku ostrý. Jako trošku, jako chápeš, aby to bylo jako trošku ostrý. Tak ona si dala normálně, že kuře na paprice a já, ochu, já ti říkám, že já jsem měl kuře na asijský způsob s paprikou. Ochu, já ti říkám, že jestli to ucejtím na záchodě ráno, tak já budu jak raketa do vesmíru, doletím. Nedělám si prdel, čet. Já si nedělám prdel. Já jsem to měl tak pálivý, ale jako chutnalo mi to, ale bylo to pálivý jak debel. Ale jako bylo to dobrý. Já jsem to sežral celý. Normálně až se divila. Ta si normálně vzala, že jednu lžíci a říká, ty vole, to pálí jak svině. Ochu, já jsem to sežral celý. Ale normálně je to raketa na Mars, no. Že, mám udělat. To zvládnu. Kámo, ty jsi fakt retard. Posti, vole. No, on neviděl, ty vole, najednou proti mě. A dost, vole, no tak to je gol, tohle. Dával mě vojebal. Kuločky zapínají. Kdyby řekla prostě hodinky od Apple, ale mě úplně irituje, jak opakuje, že Apple Watchky. Ano, Apple Watch. Ne, to nám zapínají. Blbá přeštěna. Bumpuj ho tady, ne tady. Jsem na středu ninja. Tak to asi ne. Ty p***o. Brčím. Suky, co se stala Batmanovi s rukou, nebude lepší, když se zeptáš Batmana a ne mě, Ferdo? Nebude to lepší? Asi jo, viď. Tak jo. Tak jo, to bude lepší.
Tak se mě neptej, prosím tě, jo. Neptejte mě, jdi se radši zeptat někoho, kdo si to jako říct může. Ještě není, že? Ještě bojuj. Musím si to bojovat. Stej všetka. Pěknul jsem ho. A ty... to se nestalo, ne? Nejlepší kombo. Pokud tak ten se musel posrat normálně. Baby, slyšel jak hovno? F***a, já jsem se jílej! No f***a, že jsi nájdu, ty svině! Tam rad se boj! Ježi, já jsem se valem dostal. Já jsem se, že jsi nájdu a ty vyjdeš tudy. Já jsi fakt debil. Ježišmarja, já jsem se dostal. Boj. Boj. Boj, už mi nedělej, lásko. Já takhle vypadám, že? Bla, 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 bla! Ne, já i když udělám... No. To nejde. To vyjde, čedy. Já pak stejně zapomenu, jak jsem to dělal. Mně vyšel jeden kroužek! Čet mě vyšel jeden kroužek, ty p***o! Já mám víc, co mi teď na troll napsala Pepeska. No. A už máš vymyšlený jméno pro svý dítě? Já mám třeba. Já taky. Boži, no. To bude to, Rambo 9 se bude jmenovat. Rambo 9. Rambo 9 cukr. Bomba. A teď ten Rambo 9, vím, že to je Don Holder. Ne, já mu řeknu třeba, on se bude jmenovat Stinovej, víš co? Takže když ho bude někdo volat, tak bude tak Stinovej cukr. Nepřítomen! Dokážeš si představit třeba cukr moučka? Že by se jmenoval prostě moučka? Je cukr moučka k tabuli! Nejdu po jevčelko dneska. Abych svýho syna tak vytrolil ho. 14. Myslíte si vždycky párky! Důležité, párky. No pojď. Ježiš, a kolik peněz si mi poslal? Ty mi dáváš. Ty p***. Já bych byl, že nejlepší děkovač, ale koukejte na to. 14. Můrací auta. Já už budu sticho s těma dárkama, který chci. Já už neříkám nic. Prosím letenku ještě a budu spokojená ten zájezd. Kámo, počkej, takhle to chodí, vole. Ty jsi mi poslal 100 bitů. Prosím ještě 10 000 a budu spokojený za dnešní stream. Jenom 10 000, prosím. Jenom, ty vole, nic víc po vás nechci. 10 000 za dnešní stream, vole. Ježiš, ty plazínku. Ježiši, Maria, 100 bitíků. Ještě 2000 bitů, ještě 2000 bitů, prosím vás, mi pošlete a budu spokojený. Ještě 2000 bitů a já budu spokojený úplně. Ha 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 ha